Takže čau lidi, já vás vítám na privátním serveru SFGame. V tomto díle budeme protáčet epiky. Mám tady postavu Masakra 1, level 290. Na kontě máme pár milionů hův a jdeme protáčet. V dnešním díle bych si rád protočil ve Vuzelu nebo Chicken Mastera na tuhle postavu. Doufám, že padne, bylo by to štěstí. To jsem nechtěl. Protože když máte tolik hůb, tak se i vybíráte vzhled ty hepíku. A některé se mi fakt nelíbí. Jo, to jsem si tady protočil, to už si tady můžu dát. Boty. No jo, vezmeme je, když tady je změním. Výhoda je taková, že epiky tady stojí jenom jednu hůbku. Zbraň. Ne, že to by byla moje oblíbená, ale tady vezmu ji. Lepší než nic. Samé hrozné věci tady jsou. Žádný epik. Žádný epik normálně. Boty. Jako jsou lepší, ale že by se mi líbily. Ježiši. Ale já počkám, ještě vezmu nějaký jiné. Kilometik je lepší, vezmu ho. Tohle prodám. Pápa. Vyvuzela! Je tu vyvuzela! Dobře. Hned ze startu. Borka vyvuzela. Takže to můžu prodat zase. To jsem nečekal, že by vuzela padne tak brzo. Někdy protočíte i 500 hůb a nepadne vám. Jo, hezké rukavice, vezmu. No jo, vezmu to. A boty nechci. Škoda je, že tady někdy překrývají se epiky. Ale tady je to jenom občas. Moje oblíbené. Už se to rysuje. Nevím, proč mi tady furt spou ty boty, ty vogo. Je lepší? Není. Ne, nechci. Vypadá to, že tady už nic lepšího nechytnu. Takže jdu na čaroobchod. Nechci tady. Dál. Nic moc. Jo, tenhle je hezký, ten vezmu. Byl bych rád, kdyby padl ten ohnivý prsten. Chudák. Je to lepší nebo není 509? No ne, to je stejné, to tu kašlu. Ne, díky. Jo! Je tu! Je tu! Dobrá náhoda. Tohle je něčemu? Ne, mám lepší. Tak, máme postavu vyepikovanou. Já doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud ano, dejte like, odběr a komentář, ať vím, co mám když tak vylepšit a co ne.